páni, vytáhneme z vozidla a zajistíme, jo? Vystupte si. Vystupte si. Na základě čeho? Jménem zákona vyzývám, vystupte si z vozidla. Nevystoupím. Šahněte na mě, to si to dovoluji. Pojďte mi pomoct někdo. Co to děláte? Puste mě. Vystupte si. Pojďte ven. No a ten zásah je na základě čeho? Arogancie moci, na základě toho je ten zásah. Můžete se hádat. Puste mě, já odjedu. Puste mě, já odjedu. Vaše právo, vaše záujmy. Já mám nemocný srdce. Já odjedu. Národní, lidské. Puste mě, já odjedu. Jsou to tyraní. Já mám nemocný srdce. Vystupte si z vozidla. Ježíš. Podívejte. Puste to. Prestaň! Jenom! Teď tu dusíš! Udělali to jedno. Pojďte ven. Nechaj ho. Nechaj ho. Puste se, pojďte ven. Pojďte ven. Nechaj. Jeděj do mě, Boha, že nejdeš do mě,